Díky programu Z Ukrajiny mezi nás se nám podařilo stabilizovat aktivity, které ve vesně probíhají už další dobu. Je to třeba textilní dílna, kde se setkávají ukrajinské ženy s českými, ale i jinými cizinkami žijícími v Brně. Potom je to program psychologické pomoci a taky jsme vlastně v rámci toho programu uskutečnili velkou mikulášskou besídku. Jsme tady v textilní dílně, která vlastně pořádá různé workshopy. A na těchto workshopech se potkává jak česká, tak ukrajinská komunita. Je příjemný, že šití jako takový terapeutický spojovatel nabízí možnost pro drobnou konverzaci, která není na nic vázaná. A dalo by se říct, že tady můžou vzniknout i docela příjemný přátelství. Jo, já tady našla moc českých kamarádů, například našla několik kamarádek na tance. Mně se tady líbí, protože tady je hodně lidí, kteří mě pomáhají. Líbí mi moc ve vesně, protože se začátkem války byla i jsem ve velké depresi, jak každý Ukrajinець. А když ходим на весну, то можу нецо уділати, а цітім себе від спокійніші, а ценім себе від себе, протоже знам, що нині сам'їном гулка з України, а можу нецо витворити.